Patrik a Jitka se rozešli po 20letém manželství. Vy jste takový nevěrný. Tak nevěrník určitě nejsem. Vy jste se s manželkou rozešel kvůli jiné, takže jste nevěrný. Syn Pavel se s tím nikdy nesmířil. Vlastně se pořádně nestýkáte. Mě hrozně mrzí. Jsem rád, že tě vidím po dlouhé době. No, na tebe ani ne. Řekl, že se s mámou chce rozvést, že si našel nějakou mladou rajdu nebo co? Je to matka mý dcery, takže oni prosím tě nemluv, že je rajda. Ty ji ani neznáš, ty jsi nikdy neviděl. Já nechci radši, cože? Tady ty mladší rajdy, které rozvracejí takhle rodiny, já je prostě mám rád. Ale no tak, ale teď už fakt jako dost. Mě to fakt jako bolelo, i když jsem byl už jakoby starší nebo skoro dospělej. A opravdu od té doby se s ním nebavím, několikrát mi volal, já jsem mu telefony pokládal. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. A to nechápu na starý kolena, ještě takhle rupne v palici. No jo, no, ale tak jak ty víš, jak se budeš chovat, až budeš v mých letech, po 20 letech manželství? Patrik je naším dnešním hostem. Patriku, já vás zdravím. Dobrý den. Posaďte se u nás. Málo kdy, ono ne zase tak málo kdy, ale zřídka se stává, že přijde muž, který má problém, a teď podotýkám, já vlastně nevím, jestli máte problém víc se svým synem, nebo se svojí bývalou ženou, nebo sám se sebou. No tak se svojí bývalou ženou problém nemám. Problém mám se svým synem, respektive sám se sebou. No, vy jste se přišel vlastně prásknout dobrovolně. Vy jste takový nevěrník. Tak nevěrník určitě nejsem. Jste? No, já to vím, ale že jste nevěrník. Jako to víte víc než já? No, nehádejte se se mnou, protože já o vás vím, že jste měl hezký manželství, já už jsem to říkal divákům. To manželství trvalo 20 let, máte úžasného syna, alespoň to jste říkal vy a vaše žena. A vy jste se s manželkou rozešel kvůli jiné, takže jste nevěrník. No, tak nevěrník by byl, kdybych to tajil, ale... Ale vy jste to chvilku tajil, no, to je právě to ani nešlo jinak. Takže jste nevěrník. Ale pak jsem se k tomu chlapsky postavil, no, ale... ale až pak. Takže jsem měl prostě pravdu trošku. Tak ta pravda bude někde mezi asi. Ne, já jsem měl pravdu. Já se nedám, ne fakt, jako, protože chlapi se tady většinou dělají hezčíma, než jsou. Teď myslím jako citově. Tak já se určitě nedělám hezčím, než jsem, jako, ale nelituju ničeho, co se stalo. Jenom trošku lituju toho, že můj syn, který ten náš rozchod s mojí první manželkou Zitkou nějakým způsobem velice těžce nes, byť byl už dospělý. A vlastně taková ta jeho averze vůči mně, díky tomu, že jsem teda jakoby odešel od rodiny, u něj zůstal do dneška, přetrvává a vůbec se mnou nekomunikuje. To je to, co mě trápí. Vy se mu divíte? Tak divit, víte co, ono těžko divit, nedivit. Zase jsem vycházel z toho, že už je to dospělý chlap a že ty naše vztahy můžou být dobrý i nadále. Ale asi jsem se spletl. Takhle, s tím souhlasím. Mu se jenom nelíbil styl toho vašeho odchodu. To je celý. To je to, co vám nemůže odpustit a to je to, co já jsem říkal na začátku. Kdybyste jste se k tomu postavili jako chlap, tak byste to vaší ženě řekl hned. Ono to bylo trošku jinak, ona na tu nevěru přišla. No tak víte co? Vím. Ono, kdyby jsme opravdu byli takový podvodníci a chtěli to tajit, tak to utajíme i dál, ale i nám to bylo už jakoby s mojí současnou přítelkyní takový velice nepříjemný to nějakým způsobem dál tajit. Tak jsme si řekli, že v podstatě musíme jít s pravdou na světlo boží a rozštípnout to nějakým způsobem. Tak jsem teda potom nakonec své bývalé manželce oznámil, že mám jinou partnerku a chci žít s ní. No, nevím, co je vlastně horší, jestli na to přijít, nebo se to pak ještě dozvědět. Takže já vlastně chápu vaši paní, bývalou. Musím říct, že na to, aby jsme vlastně zkusili najít společnou řeč s vaším synem, tak na to jsme věděli, že potřebujeme vás oba. To znamená vaši bývalou ženu. A ono při vší úctě se ukázalo, že byť o vás mluví hrozně hezky,
tak jsem prostě přijít nechtěla. No, mě to teda mrzí, no, ale asi k tomu má nějaký svý důvody. Ona to tenkrát brala, já vám jenom řeknu to, když jsme se s ní bavili, ona říkala prostě, že to brala jako podraz. Že když se vás zeptala, a to je to, proč jsem to říkal na začátku, jestli se něco děje, tak jste jí chlácholil a říkal, že ne, že máte jenom starosti v práci, a když se ptala za 2 měsíce, tak zase ne. A takhle se vyptávala skoro rok. To by odpovídalo, ano. A potom to jsou vlastně takový ty mobilní telefony a sousedky a já nevím, co všechno. Se dozvěděla, že chodíte trošku někam jinam po práci a vy jste jí to stejně chviličku zapíral. No, mrzí mě to, ale víte co, ono v té situaci... Proto jsem říkal, že jste nevěrník. V té situaci to bylo takový prostě těžko, já nevím, je možná nějaký jiný chlap by to přišel trošku jinak, ale možná jsem sráb, že jsem se k tomu stavěl tenkrát takhle. Já jsem si toho vědomý dneska s odstupem doby, že to nebylo asi správný, dělal jsem chybu, ale víte co, ono jde o to, já svoji bývalou manželku do dneška beru, je to fajn ženská, máme spolu krásného syna, ale po těch letech manželství tam trošku něco vyšumělo. A což je to fajn. Byl ten moment. Já tomu rozumím. Tomu já rozumím, mě se nemusíte omlouvat. Na druhé straně rozumím i tomu, co mi říkáte, že váš syn je dospělej a že by to měl brát. On by to asi bral, kdyby to bylo fér. Prostě brali to oba dva jako podpásovku. To je celý. Takže dnes se zkusíme na to nějakým způsobem povznést, zkusíme ty věci znovu pojmenovat. Vy možná uslyšíte věci, které nejsou vůbec hezký. Na druhé straně já už předem říkám, že jsem překvapený z některých informací, které jsem tak jakože slyšel a mý kolegové je naznačují. A vrátím se k vaší ženě. Jsme ji nakonec přemluvili. A až jsme ji přemluvili a přišla, tak my tady míváváme takový různý jakože metody, jak ji přemluvit, aby přišla až do studia. A to se nestalo. Aha. Stejně prostě řekla nakonec, že ne. Jo. Takže budu volit teď v tuto chvíli trošku jinou alternativu. Myslím si, že vás ale překvapí ta alternativa, protože když se dostanu do vašeho soukromí trošku hlouběji, tak mě by zajímalo, kde jste svoji současnou přítelkyni vlastně poznal. Tak víte co, my jsme se poznali v podstatě nějakým způsobem po práci. Párkrát jsme si takhle někde zašli a to prostě ono to tak nějak vyplynulo. Nebylo to nic plánovaného. Vy jste se zamiloval? Ano. Bláznivě? Ano. Protože je mladší? To ne, protože je mladší, ale proč? Protože mě něčím obohatila to, co mi už doma chybělo. Co vám doma chybělo, kromě sexu? Takovej to zrušení, takový to, že se na něco zase znova těšíte. No. Co když vás to zase třeba jednou přejde? Víte co, nikdy by se nemělo říkat nikdy. No právě. Já jako tak v životě prostě nedokážu předjímat budoucnost. To asi nikdo z nás, možná je to i dobře. Máte další dítě? Ano. Mám Petrušku. Je malinká. 2 roky jsou jí, no. Jste pyšnej táta. Na druhé straně máte staršího syna. Vlastně se pořádně nestýkáte. Mě hrozně mrzí. Strašně mrzí, že vlastně můj starší syn ani nepoznal svoji polorodou sestru. V podstatě vůbec ji nezná, vůbec ani jednou nás nenavštívil, když jsem mu několikrát volal, jestli by teda nechtěl si s náma jít na procházku, odmítl to. Tak on to odmítá, ale víceméně asi ne kvůli vám, ale kvůli vaší současné partnerce. On nepoví důvod, prostě odmítne nebo ani nezvedne telefon. Nemůžu mluvit za něj. Dobře. Pojďme to udělat tady teď jinak. Přemýšlím, jestli třeba využít naši obrazovku.
překvapit vás, nebo ji naopak vůbec nevyužít. A myslím si, že ji nevyužiju, protože my jsme mluvili o vaší partnerce, Ano. současné partnerce. Ano. Ta je vám určitě oporou. Je mi oporou. Určitě vás miluje. Jsem přesvědčený, že ano. Ale teď nepřichází ona, ale váš syn Pavel. Pavle, zdravím. Ahoj, Pavel. Jsem rád, že tě vidím po dlouhé době. No, to byla ani ne. Tak, Pavle, my jsme tě prosili, aby si se zkusil povznést na ty věci, které tě štvou. Táta to tady řekl několikrát, že už jsi dospělý chlap a že si myslel, že prostě ty věci v životě, které se někdy dějí, takže je vezmeš jinak. Co tě na tom naštvalo vlastně nejvíc? Já jsem to tady trošku tak podsouval, že to byla taková ta, mám říct, zrada nebo podpásovka. Mě naštvalo to, že když jsem byl malý, nebo co já si takhle vzpomínám na naše dětství s tátou, tak to bylo opravdu super, že prostě jezdili jsme na vejlety, zažívali jsme spolu spoustu dobrodružství. On se mi věnoval, celé naší rodině, takže tohle to jsem rád, jsme s ním takhle prožili. Za to jsem mu vděčnej. No a potom, když už třeba jsem byl o trošku starší, takže puberta a Jasně. to, takže to on byl dobrý, to on pochopil, jo, že jsem měl ty svoje výkyvy. Ano, a takový, pubertální. no. No a potom, když už jsem dospíval a tak to jsem byl asi rád, že jsem ho měl, protože jsem se mu mohl svěřit, že s určitýma věcma, že jo. S holkama jako a takový. Taky a různý problémy, takže jsem věděl, že když za ním přijdu, obrátím se na něj, tak mi vždycky pomůže, poradí. No, ale potom přišel ten zlomový den, když to tak řeknu, že za náma přišel, no a prostě řekl, že se s mámou chce rozvést, že si našel nějakou mladou rajdu nebo co. No tak, takže já asi jsem krotil myslel, slova, že- ne? Já jsem myslel, že jestli si nedělá jako srandu, nebo to, jestli se nezbláznil, ale bohužel to tak nebylo. No a pak se teda rozvedli a opustil nás a tím pádem pro mě ten náš vztah, ten úplně skončil. Já jsem prostě říkal před kamarádama, že prostě tátu nemám a tohle že se na nás když to tak řeknu. Mě to fakt bolelo, i když jsem byl už starší nebo skoro dospělej. No, takže tak. A opravdu od té doby se s ním nebavím, několikrát mi volal, já jsem mu telefony pokládal. Když jsem věděl, že má přijít si pro věci k nám domů nějaký nebo takhle něco, tak jsem radši vypadl z kvartíru, abych ho neviděl. Pak jsem na to byl nastavený a jsem mi tak. No jo, no, ale tak jak ty víš, jak se budeš chovat, až budeš v mých letech, po 20 letech manželství? Jak to můžeš takhle odsoudit? No, ale najít si nějakou jinou, já nevím prostě, jakou vůbec udělal, co s mámou nebavilo, nebo co v tom bylo. Ale to ne, to jsou určitý věci, které člověk, když si je neprožije, tak je nepochopí prostě. A to nechápu na starý kolena, když takhle rupne v palici a... A já vás mám rád, jak tebe, tak i tvoji mámu. Byly to krásné roky, teď jako těch 20 let se vymazat nedá. Kdybys nás měl rád, tak tam s náma zůstaneš doma a mohli jsme fungovat jako rodina. Jo. A nakonec by to mohlo skončit tak, že bychom kolem sebe chodili naštvaný, jak Celou pučáci. rodinu si zničil, jenom tím, jestli najdeš nějakou mladou rajdu, která je asi... Tak není to rajda, je to matka mý dcery, takže oni prosím tě nemluv, že je rajda. Ty ji ani neznáš, ty jsi nikdy neviděl. Já nechci radši, protože fakt na to nejsem zvědavý. No, Pavle, nebylo by to třeba ale řešení, že by člověk pochopil i toho svého vlastního tátu a já vždycky říkám, to mi teďka odpust, protože o mamince samozřejmě nesmýšlím nějak špatně, ani to, že sem prostě nechce přijít, je to její volba. To, že tě má ráda, že je ráda, že tě vlastně má, že jsi takovou tou chlapskou oporou, protože maminka si vlastně nikoho nenašla. Nenašla, no, Tak říkává se vždycky, že když se dva lidi rozejdou, tak vždycky chyba je na dvou stranách. Tady samozřejmě je jasný, že táta si našel jinou mladší přítelkyni, se kterou má teda svoji dceru, ale třeba by se to nestalo, kdyby v tom manželství všechno fungovalo tak, jak to fungovat prostě má. A já zase zastávám jiný názor, že dva lidi, když si přestanou rozumět, tak byť jsou hodně dospělí nebo jsou dokonce někdy i staří, tak pořád můžou nastartovat svůj život ještě v tom optimismu, v lásce, v tom hezkým a nemá cenu jenom ze zvyku někde zůstávat. To je můj názor. To je, víš, a maminka
Já jsem strašně rád, že jsem se s tvojí maminkou rozešel v dobrým, že dneska, i když se nějak nevídáme moc nebo něco, že si občas napíšeme SMS-ku, zavoláme, že jsme v kontaktu a jsme vedle sebe jako dva dospělí lidi, chováme se vůči sobě slušně, není tam žádná averze. Prostě to je pro mě strašně důležitý, protože vy jste pro mě taky hrozně důležitý oba dva, i když už s váma nežiju. Já říkám, jestli prostě tenkrát kým si od nás odešel, byli jsme skvělá rodina, prostě vejlety, všechno, staral se, pak najednou z ničeho prostě nic. Mladší holku, no, vykašlal ale se jsi dospělý chlap, buď jsi měl holku, máš holku, budeš mít holku, to je úplně jedno. Je to taky o tom, že prostě to souznění je strašně důležitý a zase já se nechci zastávat táty v tom smyslu, že to udělal správně, ale prostě stalo se to, zamiloval se. A jestliže se zamiloval, dokázal to mamince, byť tedy pozdě říct, tobě říct, tak to není takový, že by se někde tahal s nějakýma ženama za zády a že by maminku prostě podváděl a střídal to. Prostě jenom zvolil tu jinou alternativu a to je to, co říkal táta, ty nikdy nevíš, jestli se to někdy stane tobě. Kdyby ti teď bylo 10, tak řeknu, jasně, to je pravda. No. Jsi malej chlapeček. To máš pravdu, Honzo. Ale ty jsi prostě dospělý chlap. Máš holku? Nemám. A měl jsi holku? Měl. Byl to takový nějaký trvalejší vztah nebo jenom na chvilku? Spíš takový ty chvilkový. Jasně. Kamarádky. A hádali jste se? Jo, to jo. No vidíš. Rozešli jste se? Rozešli. No. Nikdy není nic jenom černý nebo bílý, ono je to vždycky už jenom ty dvě barvy jsou. Já vím, no je to život, tak to chodí. No. To je to jenom štve prostě. Štve je to, přesně tak. Řekni mi ten váš život s maminkou. Jaký to bylo, když táta odešel? No, tak jako ona se o mě starala dobře, jo. Já jsem měl ještě nějaký jakoby zájmy, sport a tohle. Takže když jsem měl třeba nějakou brigádu nebo takhle a nezbývalo mi na to, tak vám mi třeba jako i finančně pomohla, podporovala mě v hodně věcí. Takže jako my jsme vztah mezi sebou měli a máme do dneška fakt superový. Výborný. Výborný. Proč si nikoho nenašla? Ptám se tebe, protože máma tady. Takhle, já jsem se jí na to nikdy neptal. Vůbec? Neptal. Asi třeba nechce, nebo to na ní taky zanechalo nějaký šrám, následek a tak třeba si časem někoho najde, že jo, to. A teď mi řekni, já právě k tomu mířím. Kdyby maminka přišla s jiným pánem a řekla ti, bude tam u vás bydlet, protože ty pořád bydlí s mámou doma. Co by si řekl? Schválil bys to, nadával by si, nelíbil by se ti? Musel bych asi nějak přijmout, zvyknout si a přijmout. No. A pokud bych nechtěl, tak bych se musel postavit na vlastní nohy a jít sám třeba bydlet, že jo. Asi tak. Ty jsi nebyl nikdy zvědavý na to, jaká je přítelkyně Sára od táty? Ne, nebyl. A třeba by si s ní rozuměl, třeba byste Já to vidím tak, že prostě ona prostě mýho tátu od nás odtáhla a... Ale takhle to v životě nemusí vůbec být. Ptal ses na to no. někdy táty? Co když se táta zamiloval? Co když ona prostě věděla, že je ženatý a rozmlouvala mu to? Já nevím, jak to bylo vůbec, Patriku? Věděla, že jsem ženatý. Právě jsme tenhle ten problém dlouho řešili, protože jak jsme se tak spolu bavili, tak i jí to bylo takový proti srsti, že vlastně rozbiju rodinu, protože já jsem se nikdy ani u ní netajil tím, že ta rodina je dobrá, že mám vlastně, že moje tehdy ještě manželka nebyla špatná, že mám perfektního syna, máme spolu dobrý vztah, ale prostě tam bylo něco víc. Tam bylo prostě nějaký takový to splanutí, který neovlivníte. Jo? Přestává myslet mozek a působí jenom srdce. Tam prostě to bylo takový. Já prostě tady ty mladší rajdy, který rozvracejí takhle rodiny, já je prostě mám rád. Sorry, já... Ne, nic, no, tvoje slovní zásoba je zvláštní, ale budiš, já to chápu, respektuju. Já to třeba později nějak pochopí, nebo to, ale zatím pro to pochopení nemám. No, Patriku, já když vás tak jakože poslouchám, já nevím, jestli si to vůbec uvědomujete, ale když popisujete svůj vztah se Sárou, s vaší současnou přítelkyní, maminkou vaší malé Petrušky, vy mluvíte v minulém čase, vy říkáte bylo tam, bylo to. Já jsem slovíčkář, strašný slovíčkář.
Víte, když je člověk zamilovaný, tak za prvý září, za druhý to na něm prostě vidíte, poznáte a za třetí říká, ona je taková, já ji miluju a mám ji rád a prostě, ale přítomnost. No, je vidět, že jste velice vnímavý, protože já prostě tam bylo ohromný splanutí, ale prostě život je život. Život není jenom o tom krásném, život je o těch běžných realitách, který žijeme dennodenně. A prostě taková ta láska, ta zamilovanost, ta časem jakoby ustoupí a je ta životní realita. Jasně, takže euforie je pryč. Ta v podstatě časem vyprchá dřív nebo později v každém vztahu. Takže teď už jste jenom partneři? To ne, jako jenom partneři, prostě máme společnou dceru krásnou, malou, užíváme si to, ale je tam hodně věcí, v kterých zjišťuju, že i díky tomu věkovému rozdílu tak ne úplně si jakoby rozumíme. Že moje současná partnerka je bezvadná, ale takový to pojetí na ten reálný život máme trošku jiný každý. To ona ví? Co mi teď tak říkáte? Už trošinku jsme se o tom i bavili, už v podstatě párkrát jsme si jako sedli, trošku jsme některé věci diskutovali. Tam je ohromná výhoda, že my se spolu nehádáme nikdy, že když je nějaká taková věc, kde si úplně nesedneme, že si vždycky ještě najdeme to místo, aby jsme si sedli k sobě a probrali to. Jasně. Takže je to bez emocí, ale prostě už jsme se o tom bavili, že asi to není úplně ideální, že buď to nějak zvládneme, nebo to nezvládneme. Že prostě, víte co, jsou určitý věci, ten věk se prostě jakoby ani obelstít nedá. Takový to vnímání toho života u člověka mých let, u člověka let mý partnerky Sáry je to prostě trošinku jiný náhled na život jako takovej. Já už mám zkušenosti s rodinou 20letý, ona to teprve hledá ty zkušenosti. A v tom je trošinku takový ten náš, to pojetí té rodiny trošku odlišný. S tím jste ale, Patriku, musel počítat. No to je právě to, že když je člověk zamilovaný, tak plno věcí nevnímá. S plno věcma nepočítá. Prostě bere život, jak je. Snaží se ho uchopit vší silou, ale... A vyždímat z něho v ten okamžik všechno? No, vyždímat prostě všechno ne, ale nemyslí do budoucna. Bere ho teď, momentálně žiju a co bude zítra, to neřeším. Jinými slovy, vy mi potvrzujete nepřímo to, co se říkává, že chlap se v určitým věku zblázní, spálí mosty, zamiluje se a pak se mu rozbřeskne, že udělal chybu? No i tak byste to mi nadal nazvat, ale já netvrdím, že jsem udělal chybu. Chybu jsem určitě neudělal, ale prostě nějaký to světýlko se někde rozsvítilo. Rozhodně bych netvrdil, že jsem udělal chybu, chraň Bůh. Já musím říct, že jsem měl teda asi v životě vždycky velký štěstí na ženy. Tím chceš říct, co, že už jako ani s ní nebaví ten vztah, jo? Že s ní máš díky a už ani s ní nebaví vztah. To není o bavení, nebavení. Vůbec to není o bavení, nebavení. To je o něčem úplně jiným. To baví, nebaví, mě to s ní baví, ale je to o tom pohledu na ten život trošku. Já jsem to pochopil, takže je vodní. Ano, o životní názorech. No. Sára. Musím říct, že to je výrazná žena, milá žena. Myslím si, že to má v hlavě docela srovnaný. To má, ano. Myslím si, že vás má hodně ráda. Dokonce si vás, jako to si troufám říct, hodně váží. I za to, že vlastně to, co bylo na začátku, tak to nebylo jenom takový to tlachání s prominutím, když některý muž oblbuje mladou dívku nebo mladou ženu a slibuje pořád, já se rozvedu. Vy jste to všechno splnil, udělal, dokázal. A my, když jsme Sáru prosili, jestli sem přijde... No, snad nepřišla. Nepotřeboval bych ji vidět. V tom případě tě zklamu, protože Sára tady je. A Sára tady je ze dvou důvodů. A pozor, teď dávej dobrý pozor. Jednak přišla proto, aby podpořila tatínka. A jednak proto, že si vždycky strašně moc přála tě poznat. Já ji ne, ale no, tak to má smůlu. Zkus být někdy dospělý chlap.
normální, dospělý chlap. Odsuzuješ lidi, který neznáš. To není dobrý. No, já mám na ní prostě averzi, no, tak jako vím, na to. Averze je něco jiného, než chápat. Ona si nevybrala ten osud tak, jak ji přihrál tvýho tátu. To se prostě v životě stává. A nechci použít takový to strašný moudro dospělého muže a říct, třeba to jednou poznáš, protože já bych ti přál, abys to nemusel nikdy poznat, aby jsi našel ženu a s tou byl až do smrti, jako moje prababička s pradědečkem, bylo by to hrozně super. Bohužel dneska už to v životě chodí trošku jinak. Pánové, Sára přichází. Sáro, dobrý den. Sáro, klidně si vyberte. Sáro, klidně si vyberte, jestli chcete jít si sednout vedle svého muže. Jak chcete? Jste na miskách vah. Kam mě posadíte, tam si sednu. Já vím, že jsem vám říkal, že si máte sednout vedle Pavla. Na druhé straně, jestli tady se budete cítit lépe. A já to pochopím. Je to fakt na vás. Tak jo. Jo? Tak pojďte. Jsme si povídali, hodně jsme si povídali. Já začnu úplně netradičně. Jste šťastná? No, já jsem šťastná, spokojená. Jsem s mužem, do kterého jsem se zamilovala. Mám s ním dítě, tak z téhle stránky bych měla být šťastná, no, ale je to složitější. Pěkná rajda si. Ale no tak, ale teď už fakt jako dost. Teď dost, protože jsou věci, které se dají respektovat a tolerovat. Jsou věci, za které tě můžu klidně vyhodit. A jestli se ti to nelíbí, tak jdi. Promiň. Ten váš příběh na začátku, Patriku, ten vypadal opravdu jeden nevěrný chlap se zamiluje do mladé ženy, mají spolu dítě, opustí svoji starší ženu, opustí svého syna a žijí si šťastně až do smrti. Tak takhle by to bylo v pohádce, která by sice měla blbej začátek, ale docela dobrý konec. Pak by se mi ještě líbilo, kdyby vaše žena Jitka si našla jinýho muže a kdyby tady ten váš potomek měl přítelkyni, která by mu dala co proto. Ale život není pohádka. Tak život není pohádka. My se teď vlastně budeme bavit o něčem úplně jiným. Já si myslím, že vy to tušíte. Že vy to tušíte, protože když jsem řekl schválně tu větu, že jsme si se Sárou hodně povídali. A když jsem mi položil tu první otázku, tak štěstí prostě vypadá úplně jinak. Sáro, jaký to bylo na tom začátku? Mě fakt zajímá vždycky ta euforie. A když se spolu dva lidi seznámí, zamilují se, potom teda se spolu milují, dítě. No já se usmívám, protože to bylo hrozně prýma, když na to vzpomenu. Do dneška cítím takový, jakoby to rozechvění, jo, jenom si na to vzpomenu. Prostě jsme se do sebe úplně jako bláznivě zamilovali. A nebylo to jenom takový to, jakoby nějaký flirtík. Jako sex jenom. Prostě. Nebylo to vůbec. Byla to láska. Byla to láska. Byť tedy je mezi námi i nějaký věkový rozdíl, tak fakticky velká láska jako trám z obou stran. Až tak silný to bylo, že vlastně potom Patrik opustil manželku a nám se narodila Petruška. Věřila jste tomu, že se rozvede? No, tomu jsem jako nevěřila, dokud jsem neviděla ten papír, tak jsem tomu prostě nevěřila. Začala jste si ho potom víc vážit, když jste zjistila, že to vlastně pro vás a kvůli vám a kvůli sobě udělal? Že prostě chce začít znovu? No, fakt jsem to nečekala a když to udělal, tak jsem si řekla, tyjo, jako ten chlap mě fakt chce,
myslí to se mnou vážně a už spolu zůstaneme, už spolu budeme. No. A když se to všechno stane, mě by jenom zajímalo, jestli vás třeba napadlo, a to se teďka omlouvám, jak je doma Jitce, jeho ženě, která stárne, myslí si, že má vedle sebe senzačního partnera, kterýho si kdysi vybrala, se kterým mají syna, se kterým prostě opravdu zestárne a budou si užívat toho stáří. Jasně, že mě to napadlo a prostě já jsem si byla vědomá toho, že Patrik kvůli mě rozbíjí rodinu a bylo mě to fakticky strašně moc líto, ale prostě ta láska byla silnější. A kdybych cítila, že z Patrikovy strany je to slabší prostě, tak já bych to neživila, nepodporovala dál. Ale viděla jsem, že prostě k sobě cítíme oba dva úplně to samý. Takže... To je věc, která je strašně důležitá. A Pavle, to se teď dívám na tebe. To jsou ty věci, o kterých jsem mluvil na začátku, že prostě když to je ne to chvilkový splanutí, ale když se to prohloubí v lásku, ve vztah, tak to jsou věci, kterým prostě nezabráníš. Možná máš pravdu, no, možná to jednou přehodnotím, ale... Víš, a na druhé straně to se mohlo stát mamince. Třeba bychom tady byli teď úplně v opačné verzi. Možná máš pravdu, Honzo, no. To je život. Viděla jste se někdy s Jitkou? Ne, Jitku jsem neviděla nikdy. Osobně. No je to takový zvláštní v tom, že paradoxně Jitka vždycky chtěla poznat vás. Vy jí údajně ne. Pavel zase pro změnu nechtěl poznat vás. To je takovej začarovaný To já vím, že Pavel mě nikdy jakoby nechtěl poznat. On taky ani Petrušku nikdy neviděl. Je vám to líto? Jo, je mi to hrozně líto. Fakticky mě to mrzí, ale jako chápu ho. Já ho fakt chápu. Ale docela mě překvapila ta Jitka, že jako chtěla poznat mě. O tom jsem netušila. Proč jste, Patriku, vlastně nechtěla, aby se poznali? To nebylo, že jsem nechtěl vysloveně, že to nějak se dá předpokládat, že jednou se potkají, ale furt jsem si myslel, že to ještě není úplně ideální čas. Jste se bál, že udělá nějaký skandál? Ne, to ne. Že se zhroutí, nebo to nebo ne, co? ale nebo že jí vjede do vlasů? Nebo... Vůbec ne, ale prostě jsem si vědomý toho, že jestliže jsem s někým a někoho jsem kvůli tomu dotyčnému opustil, tak jsem mu určitým způsobem ublížil. A nechtěl jsem to nějakým způsobem ještě víc jakoby do toho šťourat, tak nějak, aby prostě... Protože rozumím tomu, že i má bývalá žena mě měla ráda a je jí to prostě nepříjemný určitým způsobem. Nechtěl jsem to z tohohle důvodu prostě, abych do toho dál nějak nešťoural. My pořád mluvíme v minulém čase. Pořád. Vy. Jediný, kdo mluví vlastně trošku reálně, byť bych mu dal nejraději někdy pár facek, tak je Pavel. To se omlouvám, ale prostě Dobrý. rozmazlený jedináček zase. Asi jak nepřijdu rozmazlený, ale... Tak seš takový zpratek. Je to tvůj názor. Promiň, taková slovní zásoba, jako to je... Už si najdi nějakou holku, která tě fakt jako trošku bude držet pod pantoflem. A tak potřebuješ to. Pavel nikdy nebyl rozmazlený, ale je to paličák prostě podle mého názoru. No. A tak vy se vyjadřujete tak excelentně slušně, jako kdybyste byl profesor tamhle někde češtiny. No to ne, ale... A on mluví, jako kdyby dělal někde, nevím. Ano, tak je to mladý kluk. Zase není tak mladý. A on se změní. Až bude mít nějakou ženu doma, tak se určitě změní. Ona ho změní. Jasně. Říkáte ze zkušenosti. Přesně to jsem chtěl přesně říct, no. No, nebo vy jste změnil lidský osudy. Jedna věc, která je hrozně důležitá, zajímavá, je obálka, kterou tady mám. A děkuju. V té obálce
Není žádný detektor lži, nejsou tam žádný testy DNA, jestli Petruška je jeho nebo není, protože to je. Je tam dopis. Je tam dopis od vaší paní, od Jitky. Aha. V tom dopise, protože jsem ho četl, on není úplně tajný, tak je jedna věc, která mě strašně zarazila. A já jsem pořád, ale jakože pořád čekal, že třeba budete natolik silnej, že o tom začnete trošku mluvit. A ono se to zatím úplně nestalo. Přesto všechno, že se to nestalo, tak je věc, která začíná být tady v tom příběhu docela jasná. Jsem zvědavý, co tam bude. A znovu se, Sáro, dívám teď na vás. A znovu položím tu stejnou otázku. Jste šťastná? No tak, ne, já říkám, je to složitý, jako v tuhle chvíli... Jak je to složitý? No zrovna teď, jako v tuhle chvíli nejsem šťastná, protože doma to není úplně ideální, viď, Patriku? Ani no. No, prostě je to tak, že... Jak jsme nějaký rozdílný, ale já prostě pořád věřím nebo vím, že to se spraví. Jo, prostě máme Petrušku, jo, který jsou 2 roky. Takže já nevím, tak už přestaň blbnout, Patriku. Sáro, nespraví. A vy to víte. Vy byste si to hrozně přála. Tak jako si to kdysi přála Jitka, aby neodcházel, teď si vy přejete to stejný. Ale stejně tak dobře víte, že to je v háji. Patrik a Jitka byli manželé skoro 20 let. Ale po těch letech manželství tam trošku něco vyšumělo. Pak se ale Patrik zamiloval do mladší Sáry a začali spolu žít. Že když se s mámou chce rozvést, že si našel nějakou mladou rajdu nebo co. Byly to krásný roky, teď jako těch 20 let se vymazat nedá. Kdybys nás měl rád, tak tam s náma zůstaneš doma a mohli jsme fungovat jako rodina. Jeho syn z prvního manželství Pavel s ním kvůli tomu přestal mluvit. Vlastně se pořádně nestýkáte. Mě hrozně mrzí. Jako najít si nějakou jinou, já nevím, prostě jako vůbec udělal. Jako... Jaké překvapení na něj čeká ve studiu? Sára si vždycky strašně moc přála tě poznat. Pěkná rajda. Ale no tak, ale teď už fakt jako dost. To. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Myslí to se mnou vážně a už spolu budeme. Až do smrti. Tak takhle by to bylo v pohádce. Tak já pořád doufám, že Jitka už Patrika chtít nebude a tím se to prostě jednoduše vyřeší. Jinak, jak říkám, my nemáme zase špatný vztah nějaký s Patrikem, vůbec ne, ale prostě akorát jsme zjistili, že jsme rozdílní, ale já myslím, že to se dá nějakýma kompromisama vyřešit. Tady v té obálce je dopis, který napsal váš muž své bývalé ženě. Musíte to číst. Nebudu to číst. No, No to já bych ani nechtěla Co tam slyšet. napsal, to řekni, ne? Já to vědět. zkrátím, nebudeme, to není ani vůbec podstatný. Jen mezi řádky řeknu tu věc, že to, že tady není Jitka, to není úplně náhoda, protože vaše bývalá žena říkala, že jestli to myslíte doopravdy, a teď cituji, tak to máte říct nahlas.
A máš říct nahlas, tak to řekni, ne? A já jsem to opravdu zvědavý, co z tebe vypadne. Já se strašně omlouvám, ale nějak prostě se zase s Jitkou začínáme stýkat a Cože? prostě Se jsme nepochopila, zjistili, že asi opravdu patříme k sobě na celý život. Když se chceš jako mámě teď vrátit, jo, jestli tomu dobře rozumím. Chci se vrátit k tvojí mámě. A co ona na to? Ona jako... No, maminka, co maminka na to? Maminka na to má svůj názor, protože tatínek ji zklamal. Říká se, že 2krát do jedné řeky nevstoupíš. Říká se to, ano. Na druhé straně, a to je to, že se chtěla se Sárou poznat, aby si popovídali, protože vaše žena je vlastně, já bych řekl, docela vzácný člověk a já být ní, tak se na všechno vykašlu. Pojďme si poslechnout, jaký vzkaz vám nechala na otázku, kterou se bojíte říct nahlas, kterou jste napsal v dopise, jestli by vás přijala, kdybyste se chtěl vrátit. Pojďme si ji poslechnout. Samozřejmě, že bych chtěla, aby se Patrik vrátil. Pořád ho miluji. Sáro, mě to je líto. Je mi to líto, ale tady, v tom studiu, to rozhodně nekončí. Ten zbytek už se bude odehrávat někde úplně jinde. Jitka jsem nechtěla podstoupit takový ten pranýř a nechtěla se s váma potkat tady ve studiu. Protože si pořád myslí, že je fajn, když si popovídáte někde u kávy, u skleničky. Protože není nikdo jiný, kdo se dokáže vžít do vaší situace tak jako ona. Já nevím, já k tomu teď prostě nic nemůžu říct, je to pro mě jakoby rána, prostě. Ale tušila jste to. Já jsem nečekala, že ta Jitka, byť ji teda neznám, já jsem vůbec nečekala, že by Patrika chtěla zpátky. Já jsem prostě počítala s tím, že jo, Patrik uvažuje o tom, že by se vrátil, ale že Jitka ho pošle někam. Tohle jsem nečekala. Víte, ale Jitka tenkrát nečekala to, že Patrik opustí jí a jejich syna. To je... Prostě jsou někdy v životě situace, které se stanou. Já jsem na začátku vůbec netušil, Patriku, že ten náš pořad dneska bude sloužit k tomu, aby přehodnotil ten váš život. Na druhé straně je to váš život, jak si ho zařídíte, s kým si ho zařídíte. Nikomu z nás nepřísluší soudit. No, když ono, víte co, ono je to strašně těžký. Protože člověk, když nechce nikomu ublížit, tak většinou ublíží všem. To je na tom to smutný, no. S tím souhlasím. S tím souhlasím. Já se rozloučím jenom snad jednou jedinou spojnicí a to je, že vám všem popřeju hodně štěstí, protože ho budete potřebovat a třeba najdete nějakou skulinku, jak spolu vycházet úplně všichni. To už je teďka jen a jen na vás. To ukáže čas. Věci se dějí tak, jak si je naplánujeme my. A to, jestli je to zrovna dobře nebo špatně, to vlastně všechno ukáže až čas. Mějte se hezky.